já vám přeju požehnaný večer, vám všem moc samozřejmě. Takže já vás zdravím a jedu z Hradce Králového, kde jsem byla sloužit, kde jsem byla evangelizovat, rozdávat letáky a kázat Boží slovo. Takže jsem vás chtěla pozdravit, takže Bůh vám všem moc samozřejmě. Děkuji vám za vaši přízeň a modlitby, kterou mi věnujete. Mé služby a svatovrchová služba ministry a taky křesťanského společenství Oheň probuzení, takže Bůh vám všem moc samozřejmě ještě jednou. Chci vám popřát požehnaný večer a modlit se za vás, aby Bůh se vás dotknul. Já vám žehnám ve jménu Ježíše Krista a svolávám na vás dobro a požehnání. Modlím se Otče ve jménu Ježíš, aby si každého, který sleduje a bude sledovat, ať už to bude na Facebooku, nebo YouTube, nebo TikTok, aby si ho požehnal. Děkuji ti, Otče, ve jménu Ježíše Krista, taky za uzdravení, za svobodu pro lidi a vykazu ducha nemoci i rozdělení ve jménu Ježíše Krista, taky vykazu ducha smrti a odejde od vás ve jménu Ježíše Krista. Já mluvím život do vašich těl a mluvím zdraví, požehnání do všech oblastí. A modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže Bůh vám všem moc samozřejmě. Pokud ještě jste se nepřihlásili k odběru mých videí, ať už na YouTube, nebo na Facebooku, nebo na TikTok, tak to můžete udělat a můžete sledovat prostě moji službu, co Pán dělá, jaké zázraky a sledovat taky svědectví lidí nebo kázání Božího slova. Takže mějte se krásně, Bůh vám žehnej, krásný zbytek večera a příště se budu těšit na vás. Na shledanou. Bye.